A takže vítajte, som tu ja s Matúšom. Ahoj! Zahráme si hru od EA, volá sa to Plants vs Zombies. Takže čo v tejto hre spočíva? No pripoj sa. Musíme najprv nabiť kveciny a potom ochrániť pred zombíkama. Aha, presne tak. To je akože 3D. Ale dobre. Môže byť tá masožravka? To si môžeš vybrať. OK. Idem. El baño taco. Garden Center. The basics. Tam. Hej, kamo. Kúkaj, chceš power cactus? Choď úplne posledný, tam máš power cactus. To ty si dal normálny. Power flower. Jak tože? Ja som ten dolný. Ideme hore na pejsku. Ja idem tady. Ne, ešte mám spraviť, no poď. Ja vlastne ne. Základne. Najprv musíme základnú kvecinu. Tyto kvetinky tu posadíme. Áno, ty nám Tu to budú dám taký ochraňovať. odstreľovací kanónek. 30 sekúnd máš, aby si to všetko posadil. Bečkem. Ježiš. 15, 13, 12. Ty co si? Nejaká full kvetina? Power flower to je. Jak Tu to si ja dáme nemám dráčka. Útocuje. Máte vy sa ešte cool na tejto kvetine? Ty to ťa môžem oživiť. Čo, kto je kto? Ja som kaktus. Power flowers. Ináč, keby ste počuli, to byl Kubo. A u něho za asi kolko, Kubo, za kolko ti vyjde video? Nevím. Půl hodinu? No, Za asi půl hodinu. Vidíš tam teda draka, Maťo? O, ty cool. Vyjde... Ne, zombie. Tak je to... Už jsme tady zás. A jdeme pokračovat. Co je tento... Počkej, pojď sem. Headshot. Co je za sračka? Má nějaký kulomet. Oživ mě, prosím tě. Já už mám dost problémů svojich. Tady střílám. Pozor, hore. Dám tam tuto. V pohodě. Oživíš mě? Prosím, já mám míň HP. No, rychlo. Stop. No, Co tam na mě něco? jsem oživený. Co se stalo? Co mi něco došlo. Musíme jít, Oh. musíme zabít tohoto. Tady je něco. Boss. To co je? Pane bože. Ježiš.
Tu máš kousek věc. Wave complete. Oje, si nechám. Mám 8 kg. Za chvíli se spavne boss. Posadíme, co tu zasadíme? Wave 4. Ne, 2 bossové. Helmut! Helmut, dopravaš komínu. Ježiš, kde jsem? Ne, já chcípnem, pane bože. Mišo! Bude tvůj zázrak duhový. Do čeho mám střílet? Do ničeho. Pozor. Díky. Oh, To já Boss. potřebujem oživit. To není boss. tak proč je tustý? Proto je tlustý. A po dlouhé době jsem natočil nějaké video, že No, asi nějakou dobu jste nemohli vidět u mě video. dá se rozbít tento květinač? O, cool. Není. Ajajaj, pozvej. Jaký? Ten je tvůj. Moje. Ty dva jsou moje, ty dva spawnery. A OK. kde je ten boss? Pepa. No, tento se volá Pepa. Je. To je Pepa Disco. Kde je Pepa? Disco. Pepa. A kde je vlastně, kde se spavne Pepa? Kde se spavne ten náš Pepa? Pepa. Ne, oživit Myšo. Čo, něčím. Nemůžu, já potřebuji oživit. Ok, jeden spawner. Prosím, pomůžeš? A kdo má rád fotbal, nech dá like. A víte, to můžeme natočit někde. Už je při tebe. Co je za diskoména? To je Disco Stew. Ano, Disco Stew. A Kdo má rád kde máš tvoje vižu? Kdo má rád Simpsonových, nech dá like. A nech Co je napíše nějaký- jednotku. Kdo má radši šport, nech napíše 2. Zombie, oživíš mě? Prosím, já za chvíli chcípnem. Já tě vidím, jen tam si. Bože. Já ničím ten spawner. Už je po něm. Já tady létám. A vlastně, jak mám toto... Co tam robíš? Hej, vidíš mě tady hore? Vidíš tam ta letající cibulka? Nestřílej. Já mám 5 HP. Tak to jako máš mět HP, keď si ta cibulka. 6. Boss. Ne, už jsem chcípel? Narazil jsi. To nemůžeme jako narazit? Tak lehké oživit tě není. Ne. Kde je ten boss vlastně? To co je za bossa? To není boss, Maťo. Myslíš, že každý je boss? Tu headu. O, ten pěkný. To je Magic. Magicu. Abelí, cipni. Umry. Ten je můj. A živíš mě?
Nemůžem. Další z tebe. Co je nějaký šum z rakvy? Jo! To už je mrtvý. Není! Co tady? Ty cípneš. Potom si dám cibulku. Jak spadl? To co je? Bože, vypadněte už. Headshot. Co? Ne, já mám už. Můžeš, dědičko. Jo. Jak se vylétává? RBčkem, LBčkem. Týmto mačo. Doplnil jsem HP. Doplníš mi HP? To nemůžem. Gulometná palba! Gulometná palba. Pane bože, prebíjet dělo. Jestli dám kukuricu a jsem mrtvý, zabil mě. Co sem zasadíme? Toto, to vypadá dost cool. Hečko. Nejdeme sadit. Dal jsem mu jeden headshot a skapal. Ne, pane bože. A jsem dead. Já jsem dead. Nechtěl se spát. Dědičko, dědičko. Cipni. Škoda, že v chill nemůžem dát gulometnou palbu. To by bylo jinak. Vlastně do čelství, jo. Je to tento. Nějaký šum. Je tam ten kaktus. To je tam. Mi to tady loupe perníček. Ten jdu teda skape. Už skapal. Já tu obraňujem pejsku. A já Ale tady, máme málo. a já tady idem létat. Ty zjevně ne. Ty budeš útočit a já budem obraňovat. Aha. Koukni se hore na ty killy zombíku. Do čeho? Ne, zombík! Cipni. Ty mají málo HP, ale jsou travní. Těším se na to dalšíčko. Ty můžeme stlačit další krátký. Hej, jako pomož mi. Já jsem tam dole. Prepáč, že tu obraňujem. Ty někde si létáš? Já to tomu... Létám, však jsem kaktus. Však, ale ty nemáš létat, ty máš obraňovat základňu. Ty vole. To na mě zničí a... Ale ty to asi zjevně nevíš hrát. Vím. Nevíš. Sadím se, že ne. Cipni. Tak byste ho to zabil. 52 kg má. Oh! Co máš za to? Kryjem aspoň základňu, ne jak ty. A já kryjem základní. Dobře. A jak keď vystřelíš tamto dole, co se tím modrým ukazuje, tu máš kolku máš těch nábojů. Aha. A potom se mi to dobije, ne? Ne, nedobije. A na...
Oživíš mě. Sám tě. Zombíček. A gulometná. Jdeš na to správně. Cricket Star. Už mám iba jeden. Už mám kolko? Pozor, náš plán, zajíčko. I... Ne! No. Zabuje, dobije jsem to. Ne, Maťo. Ty jich cípne. Oživ plant. Oživnám plant, OK. Ty si teda. Počkej, tady jsou. Pozor. Si to! Vypadni si to. Ono mě nemá ani zájem. Základňu, Maťo. Vypadni. Ty neobraňuješ základňu tak, jak máš. Neteču mu vůbec. Dobrá, už natočím asi 16 minut. No asi. Ne, to musíš jít těchto... Okolo tohoto. Za chvíli jsem to dobije. Ten je tvůj zas. Můj. Tvoj. Ne, díky, já nemusím. Díčko. Já také nemusím. Já Jen tady pro bossa. Co je za valibuka? To mi ne, však. Ale gulomet mu ani neubírá moc. Já mám Díčko. tady... Skoro obraňuj plán náš. A Iva tak jak gulomet napálba. Kdo to žere? Mám tu tady loupe perníček. Typni. Typni. Nikdo tady není. To je boss vlastně jen to? Ano. Ve stejné se nesedí. Jen mrtvý. Jsem skapal. Bum. Prosím. Já zatím skapám. Prosím, typni. Za chvíli se mi to nabije. Co Proč nemáš je? dadíčko? Co to je? Musíš to uhrát sám, Maťo. Když umřeš, tak jsme mrtví. Musíš prečkat tuto vlnu. Nemůžem. Ty už neexistuješ. Musíš to dát. Nestřílej random. Střílej na ty. Ježišmarja. Já za chvíli už skapám, no i tak. Jsi presný a ty tuto hru asi hrát nevíš. Vím, Nevíš. vím. Kdybys ji věděl hrát, tak bys včil neskapal. Jsme dead. Dajíčko. Ještě můžem? Že vypadní ty disco. Disco stuje hnůj. Konečně můžem hrát a já. I'm back. Disco stuje mrtvý. Zvládli jsme to. Maťo to zvládal. Tak se zvládal. Pojď živím tě. Já, že mě. Prosím.
Díky. Díky. Kde jsou? Ten jsi někde ukazoval horda zombíků. Jen to omrknout. Tady, Maťo, tady! Gulometná palba. Ratatatata. Bože. Pojď sem, Valibuk. Pojď sem, Valibuk. Ty připíš. Je můj bod 10. Nice. Krása. Co se stalo? Ne, Ježíš! Vypadněte. Jsem tě oživoval, Maťo.